Kdy vyjde new video? Video vychází snad každý den, kámo. Ve 14:00. Tu zbraň, že týpek nade mnou musí mít zbraň. What? Ten týpek, z toho mám respekt. A to, že jsem měl respekt z někoho, z koho jsem vůbec respekt mít nemusel. Doufám, že se ukáže někdo jako. Přece mu se ukázala. Jak je nastavení grafiky? Je to na mém webu, by to mělo být. Czmar.net, nastavení Fortnite, tam to najdeš. Betí. Kurde, ale. Mně zase dojde matro. No Mark, sorry, už došly prachy, tak držím palce a dneska večer budu na Minecraft a je zase sranda. Damn. Dík, dík, Krištof, ještě. Za ty keše. Jsi actually fucking pleb, bro. Plebové se zase někde spawnuli, Marzo pomněl dát torčku do chatu. Že plebs počkali ty tu půl hodiny na ten forum mod. A on kam jede furt?
co to je tohle? Jako bych o tom nemluvil, kámo. Zajebeš jednoho a jdou po tobě ty vole dva a pak najednou třetí. To jako nevím, co bylo, no. Ale bylo to bláhový. Aspoň mám nějaký matro. Kurva. Svrap. Špíno. Laguje to prostě. No tak to mám dost. To je mi ani žádný matro. Ty věže. Lole. Lule. Lule. Válka světů, ty vole. Tady se perou normálně z věže do věže. Wow, ty kokos. Kámo. Co mám chuť tohle udělat? Myslím si, že by se mohl taky tady to udělat. Na týpka. Já ho nevidím, ale potřeba něco, aby jsem se tam skoupil. Kašlo na to. Jsem štěstí, že jsem dostal za jedna. Kam asi chci rvát a chci se prát a oni čupí ve věži.
Really? No nic, ale máme zónu. Asi to pušovat nemá cenu moc, protože už poteče další zóna. Takže tak. Ještě 6 lidí naživu a vidím jen 2 aktivní. Nikdo jiný se pryty mač jako k ničemu nemá. Což jako nevím, jak si mám brát. Asi jsou posraní, nebo čumě někde se snipou, že jo, klasika. Ten týpek by měl jít sem, k nám. V podstatě máme střed zóny, no. Nevím, co jako s tím. Co dělám, že se ten frajer nezajebal. Jak to měl našlápnuto. Kam tady legit kempě lidi? S raketometem. Tady jenom je frér s raketometem, ok, v tilterech. 2 tam byly. Prosím tě. Čupí tam vpatře a má raketomet v ruce, no. Co ti na to mám říct? Frér. Tak pojď ty sračko. Pojď ven. Wow. Legenda. Je to borec. Oh shit. Já nemůžu stavět. Je to zalagovaný jak kokot, OK. Dost. Mám málo HP, to je na ty srandy. Ten poslední týpek je nemocnej, nebo? On se chcípne na zónu? On fakt chcípnul na zónu. Wow. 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 Ale proč ten Fortnite tak laguje poslední dobou? Se mi stalo asi 3x za hru, že mi to normálně totálně prcala, nemohl jsem nic, nemohl jsem stavit nic.